Boží dár, to není jen Ježíškův domov, turistika, lyžovačka a krásná horská příroda, ale i jeden skvělý moderní pivovar. To místo, které nejde přehlédnout svým jedinečným stylem, se jmenuje pivovar Červený vlk a já vás do něj teďko vezmu. Tak pojďte se mnou. A nebo víte co, pojďme se na něj ještě podívat pěkně z vrchu. Ale vidíš to místo? To je fakt jako skvělý udělat si fotku na Instač. Ale tak potom, no, tak jdeme na pivo, jdeme dovnitř. Na čepu máme 6 perfektních piv. Lucko, který je vlastně to nejoblíbenější? Jak to myslíš? Všichni jsou přece skvělí. Má pravdu ta holka naše. Na zdraví. A tohle je srdce celého pivovaru. Tady se to celý vaří. Máro, musím teda říct, že dneska se ti to teda luxusně povedlo. Díky, beru to osobně. Je to borec. Pivovar Červený vlk má úžasnou kuchyni s profesionálními kuchaři. No a tohle teda, to vypadá hodně dobře. Hezky to voní. Martina, to je pro mě? Ne, to jsou hovězí líčka, ty dostaneš párek v rohlíku. Hezký, no. Hořčici nebo kečup, co v tom chceš? Kečup, no. Dobře. Naši kuchaři vám umí splnit každé vaše přání. Tak dobrou chuť. Sednout si můžete na jedné z více venkovních teras a tak krásně na sluníčku si užít svůj oblíbený nápoj. Účet v ruku. Jak účet? Lucko, co je? Jestli k nám dorazíte sami, s partnerkou nebo třeba s partou, jídlo, pití, pohodu si užijete v tomhle krásném velkém prostoru, který je až pro 100 lidí. Stejně jako tady Bob. Pojď, Bobe, dobrý? Tak si to užij. No a mimochodem, využít můžete i soukromé salonky, třeba tenhle menší, až pro 25 lidí. A nebo pojďte za mnou. Máme pro vás tento velký, technicky vybavený prostor s nádherným výhledem, který je připraven pro vaši firemní akci, pro oslavu narozenin nebo třeba pro svatbu. Promiň, já jsem se trošku zasnil. No, my jsme teďko v nejvyšším patře našeho pivovaru. Teď se pojďme podívat do toho úplně nejnižšího. Jdeme do sklepa. A jsme tady. Ze zkušenosti víme, že spousta z vás chce vědět, jak probíhá proces vaření piva. U nás ve sklepních prostorech vám buď ukážeme kompletní prohlídku, anebo si dokonce můžete uvařit svoje vlastní pivo. Viď? Tak na zdraví. A tohle je náš pivovar. Pivovar Červený vlk na Božím daru. Budeme rádi, když se zastavíte na něco dobrýho. Už teď se na vás těšíme. Tak ahoj.